mi hezky dopoledne. A tady toto, jak se dívám na ten program, tak je tahle přednáška bude něco jako zjevení. Je to úplné odločení. Na druhou stranu, Lukáš ve své přednášce, myslím si, dává docela dobré podněty pro rozvedení do nějakých popularizačních aktivit. My jsme zvyklí vlastně na popularizaci pohlížet jako na to, že si někdo pustí, když si dávno okrame svůj do kořán, že si tady jde na přednášku do toho Grigara. Ale dneska je to pojetí trošku širší, zejména v jiných státech je to, řekl bych, běžná disciplína a mluví se o komunikaci vědy. Komunikaci vědy s veřejností, používají se různé sofistikované metody, jsou příklady institucí, které naprosto komplementárně se věnují jak vědě, kterou z našeho pohledu můžete nazývat nějakou takovou tvrdou vědou, jo. S tím, že stejná instituce se velmi intenzivně a mnohdy i stejní lidé zabývají teprve tím, jak vlastně zůstat srozumitelnými. A teď nejde jenom o srozumitelnost vůči veřejnosti, ale čím dál tím víc jde také o srozumitelnost vůči různým úředníkům v tom pozitivním slova smyslu. To tady říkám, protože konec konců i tady tato konference je důkazem toho, že v určité fázi bylo nutné komunikovat s tím donátorem finančních prostředků tady na tuto konferenci. A nebo, což je záležitost ještě zajímavější a řekl bych, musí být promyšlenější, že vzniká potřeba také, aby komunikovali vědci z různých oborů mezi sebou navzájem. Protože pokud zůstanou tak jako úzce zaměření, tak nemusí to vždycky až tak dobře dopadnout, anebo naopak pro ty, kteří se dokážou takto šířeji zaměřit, to může být dost velká výhoda. Protože astronomové, respektive Mezinárodní astronomická unie, se tím problémem zabývala někdy už na začátku tohoto tisíciletí, vznikla takzvaná Washingtonská charta, která v podstatě shrnuje principy a také vlastně směry a úkoly, které by Mezinárodní astronomická unie měla splňovat nebo plnit postupně. A ta charta je natolik obecná, že je možné ji použít i pro jiné obory. Je úplně jedno, že tady jsme členové Mezinárodní astronomické unie, bylo by dokonce úplně jedno, kdybychom se nezabývali, nebo já ne, ale by černými dírami, ale zabývali bychom se třeba černými brouky, tak je to použitelné. Ta preambule je tady napsaná, já samozřejmě to nebudu ani předčítat, ani jak se tady dívám, zkoušet váš zrak, ale já bych přešel přímo k jednému jednomu bodu a ten říká, že by se ty astronomické instituce, nebo obecné instituce, měly snažit sestavit osvědčené postupy, formáty a nástroje na podporu té efektivní komunikace s veřejností. Jestli mohu trošičku předběhnout, tak myslím si, že tady tento úkol beze zbytku a velmi dobře plní část nebo oddělení, které se tomu věnuje na Evropské jižní observatoři. A ty výsledky, s kterými se můžete seznámit, ty výstupy, tak ty já osobně a i třeba jejich manuál komunikace s veřejností já osobně považuji za něco, co
už se blíží i takovému tomu americkému přístupu k této problematice. A před časem, jako součást jednoho projektu, jsme s kolegy i z jiných planetárií a hvězdáren dali dohromady kolekci nebo všechny žánry, které kdy, kdo, kde vyzkoušel v rámci České republiky. No a vznikl tady takovýto seznam. U toho bych se už trošičku zastavil a když, tak samozřejmě do toho můžete klidně vstupovat, jednak se sníží riziko toho, že byste usli, a jednak samozřejmě to můžete obohatit. Čili astronomický nebo přírodovědný kurz, každý ví, o co jde. Audiovizuální pořad, tak tam je už to pojetí, jak se ukáže za chvíli, velmi rozdílné. Když vyjdeme z toho názvu, tak je to spojení zvuku a s vizuálním zážitkem, což znamená, že by to mělo být to nejpůsobivější, co vlastně jde vyprodukovat. A to pojetí je velmi různé od nějakých provítání něčeho, co se někde stáhne z internetu, až po vlastní tvorbu. Ta vlastní tvorba může být na rovinné plátno, ale v poslední době se čím dál tím víc využívá prostředí, kterému se říká fotom, kdy to je celoblohová projekce, zejména planetárií, je to vlastně nové médium, mluví se o tom jako nové médium, protože je to médium, kdy ten člověk je v centru dění a aniž byste měli nějakou speciální technologii, tak zejména v té astronomii, v okamžiku, kdy jsou promítány astronomické objekty, které většinou mají sférický tvar, tak tam funguje, pokud nám dobře funguje mozek, tak tam funguje to, že my ty objekty vnímáme už i částečně prostorově, čili řada věcí, které se velmi těžko vysvětlují bez použití nějakých pomůcek, tak tam vysvětlit lze. A je možné také, o tom jsou také studie, počítat s tím, že ti, kterým je to vysvětleno, tak si to i delší dobu zapamatují, než když to zhlédnou jenom tak. K tomu se ještě potom dostanu. Blog. Myslím si, že blog je velmi individuální záležitost. V okamžiku, kdy začne psát blog nějaká organizace, tak pokud to nemá dobrou strukturu a není to vlastně těm zaměstnancům hrazeno, tak to většinou končí blogem zamrzlým. Článek v tisku, to je zřejmé, že jo, těžko se proniká do takových těch bulvárních médií, když by to možná někdy bylo potřeba, ale pokud, tak je to tak zkratkovité, že je to jak vysílat ty informace morzeovku. A mnohdy ještě v podstatě k neznámému nebo nepřesně definovanému uživatelu. Divadelní hra, ta se tam dostala, protože někde se o to pokoušeli a divadelní hra jako taková, si myslím, že v tom pravém slova smyslu s nějakou moderní náplní, popularizující vědu a kritické myšlení, takže to teprve čeká, to je výzva pro vás, ale Petřínská hvězdárna, protože se tam pocitlo, tak Petřínská hvězdárna měla velmi dobré výsledky s tím, že měli nacvičené takové dialogy o různých věcech, ale z historie, astronomie a bylo to taková stylizace. Dny otevřených dveří, velmi, velmi mocný nástroj a v podstatě hodně používaný. Experimentální show, tak tady zase, než bych vysvětloval, o co přesně jde, tak je to něco, k čemu směřuje třeba Vojta, který si to
vyzkoušel, ale experimentální show, dá se říct, že jako právě experimentální show je omezené zase přece jenom tím, co je dobře vidět, co prská, aspoň trošku bouchá, hýbe se a tak dál. Čili, jak jsem se bavil s geology, geologové nemají moc rádi experimentální show, protože se cítí trošku jako bokem, protože takové driftování kontinentu není zrovna námět na experimentální show. Festival je zase záležitost, která se s úspěchem využívá. A co to znamená festival podle vás? Čím se liší třeba od takového dne otevřených dveří? No tak nemělo by to být jenom tím názvem, ale do festivalu by se měla vtáhnout minimálně multioborovost a také by mělo být jasné, že se ty věci převádí v netradičním prostředí. Jestliže někoho pozvete na půdu univerzity, tak to bude den otevřených dveří. Tam, že kudy stejné věci nacpete do nějakého shopping centra, tak už můžeme mluvit o nějakém lokálním festivalu. V okamžiku, kdy vypustíte studenty do ulic a budou tam něco dělat, no tak už je to festival v pravém slova smyslu. Hra, tím se myslí internetová hra, nebo teda počítačová hra, to je velmi dobrý nástroj, ne zrovna levný, internetový kurz. Internetový kurz má jednu velkou výhodu v okamžiku, kdy vy ho vymyslíte a spustíte, tak v podstatě pro, jak to bude fungovat dobře, tak pro to jazykové prostředí je vymalováno. Jako, myslím si, že ty specializované kurzy na úrovni, dejme tomu vzdělávací, částečně popularizační, takže vždycky jeden v tom oboru na republiku stačí. To já neříkám, že bych to chtěl diktovat, jo. Ale ta konkurence tam potom nebude velká, respektive jako myslím si, že specializovaný kurz udělaný jako internetový, tak dostačuje jeden pro celou republiku. Komentovaná vycházka do přírody. Netřeba komentovat komentovanou vycházku. Zažili jste někdy něco takového? Já si na to ještě pamatuju, byla to nuda. Čili jako zase záleží na tom provedení. Myslím si, že to je opomíjený formát. Konzultace zase znamená být si vědomý, že v okamžiku, kdy se mi někdo na něco zeptá, tak ten člověk projevil zájem, za který by neměl být potrestán, naší odpovědi typu, no jo, najdi si to. Ale měl by naopak dostat odpověď na tu otázku, za předpokladu teda, že si příliš nevymýšlím, že o té věci něco vím. Ale potom je tam prostor, protože ten člověk je v tom okamžiku určitým způsobem otevřený k tomu naslouchání, je tam prostor pro to mu něco sdělit navíc. Jo? No a místo toho, že třeba byste mu nutili nějaké osobní pojištění, tak je samozřejmě dobré mu sdělit, co zrovna děláte, nebo jakým způsobem třeba k tomu dotazu, který on měl, se váže ta práce, kterou se zabýváte, ta vědecká práce. Osobní komunikace, jako neuvěřitelně, jo, jako jestliže někdo bude říkat, že to je prostě na co, to je kongresová turistika, jako může to být 90% pravda, ale jako těch 10% to zažil, tak prostě to ví, že to, co se jako převažuje to, co se upeče při tom osobním setkání, tak má esenci něčeho víc, co prostě komunikaci po internetu neuděláte. Jo? A protože tam taky hraje jako svou roli ta věc, že v okamžiku, kdy ti lidé jsou na tom jednom místě,
tak oni většinou už tam nemají žádnou jinou náplň, než spolu komunikovat. Když píšou, tak ještě vlastně zároveň, nebo komunikují po internetu, tak zároveň prostě vědí, že v levé kapse mají seznam, co mají nakoupit, a prostě je to soustředění nemůže být nikdy takové, jako když ty lidi zavřete do jedné místnosti. To je kouzlo toho živého kontaktu. Mediální glosa, nemusím nic říkat, naučná stezka, velmi dobrá záležitost pro vysvětlování nějakých měřítek a tak dál. Těžko zase uděláte naučnou stezku. Tam zase naopak naučná stezka nad tím jasají geologové, že to je prostě jejich parketa. Ale těžko uděláte naučnou stezku o nějakých auta operátorů. Co je trend poslední doby, tak to jsou krátká videa, podcasty a videokasty, videopodcasty. Ta videa potom s troškou dovedností, vzhledem k tomu, jaký platí v této republice autorský zákon, tak vlastně jste schopni vytvářet i sami a dokonce bez použití kamery. Jo, že vlastně jenom skládáte to, co můžete skládat dohromady. Pozorování, tak to je specifikum astronomické, řekl bych, velmi oblíbené u široké veřejnosti. Zároveň je to téma spojené se spoustou takových docela falešných a zavádějících představ, které se musí pokud možno nenásilně vyvracet. Prezentace, různá prezentační prostředí, je to vlastně mor toho dnešního povídání, že jo. Já jsem taky přemýšlel nad tím, jestli tohle, nebo raději Pavel, já přece nevěděl, jestli to bude, tak jsem zvolil tohle, je to pohodlnější, taky na druhou stranu všude dostupné. Ale je v tom určitá unifikace asi. Přednášky, to je jasné, publikace, tam je obrovský odklon od tištěných publikací, elektronické publikace jsou dneska převažují, zejména pro nějakou specifickou skupinu, ale v okamžiku, jako jednoznačně, v okamžiku, kdy chcete lobovat za nějaký projekt a dejte tomu, že potřebujete mluvit s lidmi z města nebo ovlivnit nějakou skupinu lidí v parlamentu, je úplně nesmyslné jim posílat nějaké maily. Nedostane se to dál než k tajemníka. A v tom okamžiku to tištěné médium nastupuje, protože tomu zase fyzicky můžete strčit do ruky, když to není delší než A4, tak to možná z poloviny přečte. Rozhlas má tu výhodu, že většinou může mít poměrně dobrou lokální účinnost a co je u rozhlasu dobré, takže on je relativně jako dostupnější, než dostat se do televize. Sociální sítě, tak tam ve spolupráci s tím, že do toho něco investujete, tak je to použitelné, ale vždycky si musíte uvědomit, jako k čemu. My jsme vlastně zjistili, že z toho fanouška nadšeného udělat návštěvníka je hrozně těžké, protože ten nadšený fanoušek celý svůj nadšený život tráví v tom kyberprostoru a lajkuje o 106, ale v tom, že kdyby měl někdo někam přijít, tak už je to horší. Čili tam jedině je cesta vymýšlet nějaké krásně česky řečeno eventy, nějaké prostě zhromáždění jenom pro toho, kdo nás poslední měsíc 130krát lajknul nebo něco takového. A další věc, která je, a to jako s tím mají zkušenosti už zejména v zahraničí, kde to používají delší dobu, tak v podstatě ten uživatel sociální sítě, on si představuje, že vlastně všechno je online a všechno je i hned,
A když nedostane odpověď na svůj dotaz do 2 minut, tak vlastně je z toho úplně vedle a už ho to vlastně nezajímá, to téma. A udělat třeba takovou službu, to je v podstatě na hodní provozování nějakého koncentra nebo něco takového, tak kdo na to? Co se týká dalších těch bodů, projdeme to soutěže, tak ty mohou být atraktivní, když se dobře vymyslí, protože asi nebude v podmínkách našich institucí zase ta první cena natolik atraktivní, že by se do toho hlásili úplně všichni. Telefonické poradenství víceméně upadá a mění se v poradenství po e-mailu, po internetu. Televize, tak k tomu není potřeba víc dodávat tam, čím víc, tím líp, různé formáty s nějakým pravidelným seriálem nebo nějakým pravidelným pořadem se dostat s přírodními vědami do televize a navíc třeba jako veřejnoprávní, tak to je velký problém, nevím, proč tomu tak je, možná se určitým způsobem ta situace změnila tím zavedením toho kanálu D, protože já nevím, že jako ty děti je dobré ještě kultivovat a něco vzdělávat a dospělí by se to zdalo, což je takové pro mě nepochopitelné, protože jiné televize v zahraničí, třeba BBC a jiné i menší, tak tomu jako vědí, že to je atraktivní téma přírodní vědy a věnují se tomu. Tady toto mi není celkem jasné, protože ta televize má svoji sílu a když jsem si dělal rešerši nějakých seriálů jako opravdu zaměřený pouze na astronomii, tak s výjimkou toho Grigorova plus nějakého 10-dílného seriálu, který dělali v Brně, tak jako kde nic, tu nic. Jo? A to je záležitost, která by se mohla stáhnout i šířeji na fyziku. Ano, řeknete mi, přebírají se věci ze zahraničí a budete mít pravdu. Tvorba nejtradičních pomůcek, tak pod tím akci představí každý, co chce a jejich výroba, ale to si myslím, že takovým nádherným příkladem, kde se i toto pěstuje, tak je tradiční veletrh nápadů určitou fyziky, jo, což je konference, každoročně pořádaná na konci srpna, tuším. Virtuální svět, tak to je Second Life a takové záležitosti, to je věc, která se dá taky použít. No a výstavy, co si představit pod výstavou, to asi víte. Dneska je široká diskuze o tom, co si představit pod interaktivní výstavou, protože prvek interaktivity, ten je asi, těch definic interaktivity je asi tolik, kolik je nás tady v tom sále, možná ještě bude to víc. Tak, tady na mapě České republiky vidíte zařízení, které se říká planetária, hvězdárny a planetária a samostatné hvězdárny. Ono to mělo nějaký smysl, ty značky. A to takový, že když ta značka je ta kapka žlutá s tečkou, která je třeba tady u Ostravy, tak to znamená, že je hvězdárna ve stejném místě jako planetárium. Když je ta značka modrá s tečkou, tak v tom místě je hvězdárna. Když je zelená s tečkou, tak v tom místě je hvězdárna i planetárium, ale jsou geograficky od sebe nějakým způsobem vzdálený. No a tady tato planetária jsou postupně uváděna do provozu, toto už ale funguje. Je tam hvězdárna na tom kopci, nevím,
Ne. Ano. Nepletu si to? Nevím, nebo nějaké takové... Nevím, jak se to, ale Hvězdárhor tam je. Jede se tam do strašného kopce, myslím, že starší auta vůbec ani na Hvězdárhor nebude. Já jsem nevěděl, že tam je planetárium, ale tam A to planetárium je tam součástí nějakého hotelu. No, k tomu se ještě dostaneme, ještě později. V podstatě, co se týká nějakých školních planetárií, tak tady je vydaněná výjimka, kdy střední škola gymnázium v Karlových Varech má planetáriu. Stačí úplně, nevím, proč si tam poslala někam. Ale je tam i nezávisle na tom, je tam hvězdárna. No a mnoha planetária jsou součástí, a bude to vlastně tady v Olomouci, součástí Science Center vznikajících, anebo center, která budou se zabývat komunikací vědy. Jak jsme na tom? Ne, jak jsme, ale jak jsme na tom s časem? 15 minut. No, výborně. Co bude ty sluníčka? Sluníčka byly hvězdárny, které vyvíjí činnost, přestože nemají žádného nebo jednoho placeného zaměstnance. Čili určitě tam nebyly všechny hvězdárny, které v republice existují, a určitě tam nebyly všechny instituce, které podle nich přestat by se mohly do té systematické komunikace vědy s veřejností zapojit. To byl jenom příklad toho, kde ty instituce jsou. Kde jsou ty instituce, které jsem se na něco ptal. A já jsem se ptal na zkušenosti s těmi jednotlivými žánry, protože když oni je tak navrhli, že jo, tak s tím mají nějaké zkušenosti a mě zajímalo, jaké. Čili bylo osloveno všech 19 členů asociace hvězdáren a planetárií a tu situaci už charakterizuje tento kratičký text. Čili z toho jistě vydáte za pravdu, že nemělo smysl, abych se zabýval nějakým statistickým zpracováním, ale já vám ty výsledky ukážu vlastně tak, jak byly. Na co jsem se ptal? Byl ten žánr u vás někdy realizován? Odhadněte časovou náročnost, odhadněte cenu přípravy a odhadněte počet návštěvníků, které tato aktivita, tento žánr vám pravidelně nebo jednorázově přivedl. No a také mě zajímalo subjektivní hodnocení účinnosti akce, jo? Protože jak to říkají herci, postava je to krásná, ale role stojí za něco, tak tady to může být podobné, jo? Že prostě úspěšná akce, 5000 lidí, ale ten tým se z toho dalšího půl roku zpamatovává, který to připravoval. Jo? Čili to mě zajímalo v tom subjektivním hodnocení, protože to není jenom ta kvantita. Na dotaz, bylo u vás někdy realizováno, tak je zajímavé, že všichni, kteří odpověděli, tak měli zařazeny do své nabídky audiovizuální pořady, psali jako diví do tisku, den otevřených dveří pravidelně, konzultace automaticky, prezentace si v těch organizacích měla připravit asi i uklízečka, přednášky, rozhlas, telefonické poradenství. Jo? Čili toto je jako takové to jádro těch věcí, které jsou všem osloveným a těm, kteří odpověděli, společné. Více než v polovině institucí provádějí fyzický, teda klasický astronomický kurz, pozorování, publikace, používají sociální sítě. Tam jsem neskoumal nějak jak aktivně, no prostě mají založený minimálně účet nebo stránku na jedné ze sítí. Dělají soutěže, když je pozvou, chodí do televize, vytvářejí pomůcky a dělají výstavy. Žádné, a nedopátrali jsme, kdo to naproval, nebyl používán virtuální svět,
Myslím si, že to je složité, já nevím jestli vlastně by to odpovídalo tomu. O něčem to vypovídá. Jako ne, mám o to jenom mlhavé představy, co by to znamenalo a jestli by to bylo přínosné, čili nedívím se, je to tak, jak to je. No a jestliže se podíváme na porovnání těch nejčetnějších aktivit, tak vidíte i různé pojetí, že audiovizuální pořad jsou někde schopni připravit za 3 hodiny a někde na tu přípravu spotřebují 800 hodin. Čili to je jasné, že ta definice audiovizuálního pořadu je velmi rozmitá a asi za 3 hodiny neudělali tak kvalitní audiovizuální pořad za 800 hodin. Leda, že by ty 3 hodiny, to by byl tým, jdeme tomu z Ostravy, a 800 hodin tým z Prahy. Cena, zas obrovský rozptyl, stejně tak návštěvnost, ale účinnost je hodnocena velmi, velmi vysoce. Já to nechci procházet, pokud někdo by měl zájem, tak můžu to zaslat jak v zhrnutí toho příspěvku, jak v české, tak v anglické verzi. Můžu zaslat, je to, dejme tomu, situace, která platila tak asi před rokem a půl, ale jednoznačně z toho vyplývá, že tím vítězem, s kterým si myslím, že by bylo dobré začít, je právě audiovizuální pořad. V tom pojetí, jak se na něj díváme, je to tady definice ve 3 odstavcích, a možná i bez brýlí to přečtete. Myslím, že to písmo je čitelné, že není tak malé jako u toho začátku. A zároveň je to tedy formát, který se rozvíjí i celosvětově, a pokud pomineme úplně takové ty tržní dráky, které jsou velmi drahé, protože také jejich produkce dneska představuje roční investici v prospětí 400 tisíc dolarů a víc, a ta platforma se velmi podobá filmové tvorbě, tak je tam celá řada titulů, které se dají použít. A jako ta velká výhoda je v tom, že je to adaptabilní pro téměř jakékoliv prostředí, kde je možné něco promítat. Samozřejmě největší účinnost je u každý kudy, je to v provedení full roll. Předpokládám, že zvládáte 2 činnosti najednou, takže jste mě poslouchali a zároveň jste si to četli. Čili docházíme k té vizi, kterou se snažím šířit. Nevím, jestli někdy to šíření bude úspěšné, ale je to tak, že opravdu v okamžiku, kdy by se ty instituce dokázaly domluvit, a nemusí to být jenom ty na té mapě, a začnou společně vytvářet fotbalové pořady, tak je vhodný pro celovou projekci, rovné plátno, obsahově může být neuvěřitelně celoborový a existuje poměrně rozsáhlá databáze. U těch zahraničních pořadů je ta následná jazyková lokalizace poměrně levná. Dá se to, ten dubbing se dá pořídit, dubbing 30 minut toho pořadu se dá pořídit, je to možná nějakých 10-15 tisíc korun. Takže ještě jednou pohled na tu síť, která by s tím měla začít. No, uvidíme, zatím mnohem aktivnější jsou science centra s novými planetáři, protože zase opravdě řečeno, ta nová planetária mají technickou platformu, která umožňuje tu výměnu nebo nákup, prodej. A pokud budete chtít, tak tady je vlastně tak
takové představení České asociace Science Center, což je organizace, které jsme jako Planetárium Ostrava zakládajícím členem. A ještě vlastně na závěr bych vám chtěl říct, že včera jsme otevřeli zrekonstruované planetárium pro VIP společnost a v neděli otvíráme pro veřejnost, takže všechny ty věci, které jsem tady naznačil, že by se mohly odehrávat, tak budeme velmi silně akcentovat a rozvíjet. Takže pokud vám unikla ta vize, tak ta vize je v tom, že si myslím, že ta tabulka těch používaných formátů, těch žánrů je celkem vypovídající a postupně tyto formáty je dobré naplňovat, ale pokud se má, jako když člověk má jenom jako jednu energii, kterou někam by měl věnovat, tak si myslím, že se to vyplatí do toho audiovizuálního pořadu. Samozřejmě nějaké jeho složení, forma, produkce, to je záležitost na úplně jinou přednášku a asi i pro úplně jiného člověka, protože zase s tou moderní produkcí teprve začínáme a tolik zkušeností nemá. Děkuji vám za pozornost.